No a to je ale vážení bomba jako kráva. Protože něco takového znamená prostě konec toho, toho všeho heslu a znamená to prostě jako komunikaci všech zařízení, o co se snaží prostě programátoři od svého vzniku IT. Jo. Takže tohle z toho, vy jste mi vlastně v podstatě ukradli. Zamlčeli si to přede mnou. Já jsem si, ani byste mi nikdy nic neřekli. Jo, kdybych na to sama nepřišla. Jo. Nevěřím tomu, že byste mi to někdy řekli. Jo. A prostě jako já neříkám, že to nejsou taky vaše zásluhy, ale podívejte se, jak jste mě zatlačili do kouta. Podívejte se, jak jste se po nás klidně procházeli. Hamtali jste prostě po nás. Hamtáte po nás. Podívejte se, vy jste mě všechno zablokovali. Prostě těma svýma kundiárnama, nedělal jste mi prostě vůbec žádný support, nic, ty vole, připojili jste mě na veškerý zařízení celého světa, všechny vozidla. Udělali jste ze mě UI Microsoftu. Jako, a tím jste mi prostě způsobili prostě obrovský škody. Si to uvědomte. Jako, co jste zakrypli? Si uvědomte laskavě. Že vy nejste žádný dobráci, ale jste zloději.